Čus lidi, je tady Jacob z kanálu Boomstudio.cz, dneska jsem tady jenom s ECM. Čus. A co budeme dneska dělat v tomto videu? Nevím, asi do jeskyně. No, půjdeme do té jeskyně, co jsme viděli třeba. Tak, dobrý, já mám dobře. No, prosím tě, můžu do mě bouchnout? Proč? Jen tak. Brát. Záčíky za věci. Jenom jeden krumpáč si měl. Tady ho máš. A dřevěný ne. Skytář. Ten nemám. Je ten až tady, jo. Jdem to? Tak v truhle máš ještě dřevěný meč. Já už jsem si jen vzal. Tak jdem do jeskyně. Čekej. Out. Nebouchnu. Jo, sorry, omylem, svým připrte do pece. No tak já počkám na tebe u jeskyně, jo? Čekám do jeskyně. Jo. To tvoje jmenovka. A jdu hodně prohledat, jo? Nechoď daleko, máš torče. Dobrý. Je 16, počím asi. Takovýho uhlího tady. Jen to go natěž. Železo. Máš nějaký dřevo? Ne, na co? Tak já vezmu. Čemu? Že jo, na pet, třeba bychom našli diamanty, že jo. Nějak na styky. Wow, železo. 3, 2, 3. Vezmu i postele. Mám 5 želez. Já vezmu je postele. Jo? Jsem postele. Ty krám, takovýho umlýho. Já jsem si mohl udělat jeden kamenej meč. Tak, krumpa. O, už mi dokází. Já už tě jsou dřevo. Zlepa? Jo, už jsem mohl stát. Je, hele, tady je zombie stát. S lopatičkou. Peskyně je ve vodě? U vody. A tu lopatičku je... Creeper. Kde? U mě. No co říkám, jsem mrtvý. Jeský, ne? Ne, ve vodě. Vidím tvoje exky. A mi postel. Kolik máš? Že ty nemáš tu druhou postel. Ne, najdu. Tak? Nikde. Vzal jsem ty torče, mám 28 torčí teď u sebe. A 5 želez mám u sebe, jo? Bude k něčemu ještě. On mi ty věci vybouchnu. Co? Že ten creeper mi ty věci vybouchnu. Takže nemáš tu druhou postel? Ne. Tak, kdy do truhly je tam ještě jedna. Tam ty věci mi ten creeper odbouchl. Co? Odbouchl mi kamennou lopatu, kamenej krumpáč, kamenej meč,
kamenej, s kamenou sebe. Já to mám u sebe všechny věci. Jo? Ano, jenom vem struhy tu postel. Já jsem u sebe i flint. Co? A nic. A kurva. Dík. No super. Vybuchu zrovnou toho železa. Ano, dobrý. Železo je v pořádku. A nemám ani to dřevo. Máš. Ty ho máš, jo? Ano. Super. Já jsem nechtěl do vody, já jsem se pobíral všechno. No a teď nezbývá nic jedině, než si říkám, že bych si maso. Takže musel si zabít si maso. Jo, mláčím tou motykou. Počkej tady, já ti dám ty stejné. No, ty moje věci mi dej, no. A vzal jsi tu postel? Mám jednu. Tak já si tu celou u sebe nechám, jo? Vzal jsi mi lopatu. Krumpáč a meč. Meč nemám. A máš cobblestone? Ano, jeden má. No tak my je udělejme červen. Máš dřevo. Wow, železo. Super, díky. Proč? Je tam ten kostěl s jeho zlatým brnkem. A kde seš? Jo, tady. Takže musíme najít jeho cestu. Sem? Tady. Vidíš někudy? To je ten. Ty furt natáčíš? No, železo. Já to natěž. OK. Dáme mu tady to. Prostě jak tady byl jenom dva kousky. Co? Tady byl stejně dva kousky jenom. Tady byl tři. Mám 21, že jenom u sebe. No, tady je konec. Tak najdeme jiný. Musíme na tamto kostňu, no. Jsme na něj dva. Ale tam je konec, taky. Je na B. Co? Je na B. Myslím, že jo. Tak já se chci. Já mám jenom zemný noč. Takže se na ně pustíme se na ně oba. Ale já mu zase jenom přijít 5 srdíšek. Kolik máš ty? Plno. Plno. A hned baru? Plno. Tak jo. Mám čest plate. Já ti ho potom dám. Ale tak tady není. Moje. Já mám čepici. Co? Že mám čepici. No, železo. Ber. No. Kde je kobe? Tamhle. Ve prdele. Dabl okru. Asi tam mrknul, jestli tam nebyla nějaká ještě jiná cestička. Tak budeme jako žít do kruhu jako nějaký magoře, no. Co? Takže budeme jako žít do kruhu jako nějaký magoře. Ne. Já ono je taky taková šance. Pojď sem. Žít bys ti žil takhle. Se to několikrát stalo. Že když jsem takhle stěž, tak se narazil na další jeskyně. No, aby jsme se pak dostali domů. Já jsme nemáme postel. Takhle potřebuji, abys tady rozsvítil.
celý Inde. Jsem Ende. Já jsem z toho celého třeba udělal jenom torč, jenom tyčky, jo, protože ty máš krafty jako zede. Protože tlačítka. Co? No. Tak můžu to vytěžit. No, asi nemám na vybrat. Ty jsi měl jídlo. Jedno. Co? To je míčí maso, ne? Ovčí maso. Ty jsi znal to ovčí maso z truhly? Ne. To našel ovci. Rozsvítíš? Rozsvítíš? Není už večer? Nevím. To je jedno. Ty jsi tam nechal tu, ten krafťák, jo? Mhm. Tak jo, bude mít aspoň hodně kobostanů, ale ten domeček. Teď nevím, mě uděláme stoun. Bude ze stounu. Ze stounu breaků teda. Hele, želízko. A jaký mám železo? A potřebuji rozsvítit. No počkej, já tu mám ještě dvě. Díky. Že jsme to pomalu mohli ukončit, ne? Co? Že jsme to pomalu mohli ukončit. Jo? My se s váma u tohoto videa loučíme? Počkej, ještě jak do těch 13, dělám ještě minutu. Tak jo. Co mám, co najdem? Mám 33. Co? Železo. Jo. A kolko jste? No málo. Jenom 50. Co? Jenom 50. Ne, 6. A můj 33 to je, jako na 6 pět budeme mít. Že jo, vím, to takový to brzko budeme mít. Můj se by byla prděl, kdyby teď se narazil na lávu. Já to prostě nezakřikni. My se s váma loučíme, pokud se na toto video líbilo, nezapomeňte dát like, čus.